I když se poslanci mezi sebou s oblibou řežou jako koně, v úterý zaplavila sněmovnu hotová povodeň vroucího citu. Tentokrát bych chtěla zareagovat na pana ministra dopravy. Já vás mám ráda. Tak, tady bylo i jedno vyznání, které vedlo k další faktické poznámce. Pane ministře dopravy, prostřednictvím pana předsedajícího, i já se připojuji, také vás mám ráda. Prosím vás, je tady ještě někdo, kdo má rád pana ministra Kupku? Já bych na úvod řekl, že pana ministra Kupku mám také rád. Aby tady nezazněl jenom oddám. Já jsem chtěl říct, protože to panu ministrovi financí bylo líto, že mám rád pana ministra financí. Naštěstí se z toho poslanci vyspali a druhý den už bylo všechno zase normální.